Čau, drahoši. Tak, je zdravím, tady ze svýho Wigwamu. A budeme se teda podívat, jak schovat tu fotku z té titulní stránky seniorátního webu. Tak, jdeme na to, takže si dáme adresu, cesky. Vlastně já to mám vyložený už. No, tady máme tu slavnou fotku, teda. Pán se tam výjímá. Všichni se výjímají krásně. Tak a teď pozor, teď musím zadat svoje heslo. Chyba. No, teď si dá, jestli to jde. Tak, máme heslo, jdeme dovnitř. A tady se mi to ukládají, tady ne. Správce SMSky, tak. No, takže tady bychom měli tu fotečku, že jo. A ono vlastně, když tady máš ty jednotlivé příspěvky, tak když se dají rozkliknout a upravit, že jo. A tohle se nedá jen tak rozkliknout a upravit, že jo. No a teďko je třeba si říct, že ta fotka je v takzvaném bloku. No, blok se to jmenuje, ta věc. A my se musíme dostat na nastavení toho bloku. No, aby jsme si mohli tu fotku, no vidím, že asi to nepůjde. Plně schovat. Budeme mě asi muset vymazat. No, uvidíme, co se dá dělat. Takže vymazat, ale z webu, ale úplně, ale odstranit z toho chceme. Tak, teď tady máme, že ten, protože jsme se přihlásili jako správci, tak tady máme ten správcovský panel, ten správcovský proužek, že jo, nahoře. Jo, a teď tady v tom je, totiž ten blok je součástí struktury toho webu, no, prostě tak mají v tom Drupalu pojmenovaný. Podívat do struktury, stará struktura, procedura, tak, takže víš to, a hned první tady pod tou strukturou jsou bloky. No. To je prostě, blok je prostě nějaký jako obdélníček, který se vlepí někam na tu stránku. No. Někam. Takže blok je třeba, hej, to všechno vlevo, jsou bloky. Tadyhle zpráva, RSS kanál, navigace, uživatel. Tady jsou všechno bloky. A tak my se teda podíváme dovnitř, co tam máme za bloky, jo. Víš, je to. Vyhledávání, přihlášení, uživatelská nabídka, navigace,
přepínač jazyka, konci RSS kanál, management ještě. Zpráva, management je ta zpráva. Takže tady jsou vidět prostě ty panelky, a ne panelky, bloky. Bloky se to. No, tak tady jsou ty bloky, co jsou takhle vlevo prostraně. No, ale pak tady někde najdeme ten náš blok. Jo, a to je tenhle. Úvod se jmenuje. Úvod. A je to pod obsahem, jo. Takže ono vlastně je to jakoby v hlavní části té stránky, což je jako tady někde a tam tomu se jako ta hlavní část stránky je tadyhleto, tomu se říká obsah, jo. Obsah, no, prostě, no, obsah, no. Content, prostě texty, obrázky. ne, ale hlavní část, hlavní obsah, tak. To je taky se těžko říká česky. No a se nevidí. Takže no, tady máme what, jo, a teď jo, tady je takový rozbalovací dělátko, no, seznam, kde máš spoustu voleb, jsou takzvané oblasti, no, takže jak jsme si říkali, to vlevo, to je zrovna, to máme, první postranní panel. To je to vlevo, ten proužek vlevo. Pak máme druhý postranní panel, tam teď nemáme nic, to je vpravo. A začátek hlavička, hlavní menu. Face, stop, no, nás teďko, jo, takže dalo by se dát něco do hlavičky, do padíčky, no a ještě jsou tam různý nad hlavičkou, pod hlavičkou, jak padíčkou, pod padíčkou, a různý, no, dokonce nápověda tady, různý oblasti té stránky. No, a když se podíváme na ten obsah, jo, kdybych tady zvolil něco jiného, tak to dám do jiného panelu, tak já si to předvedu třeba, máme to třeba od té patičky, jo, ono tady zmizelo, a kde to je, hele, tady je úvod v patičce, jo, tady je nadpis patička, tady je úvod pod tím. No, takže by se nám to objevilo. Ale, no tak já ti to předvedu, jak by se to projevilo. Schválně. Tady si to uloží bloky, dáme si bloky. Jo, a teď ono je ten blok jenom na hlavní stránce, totiž, takže si dáme ten blok. Jo, a už tady není fotka synodálů, ale nějaký příspěvek, že jo, od tebe. Ten poslední, ten nejnovější zřejmě, že? No a když jdeme takhle dolů, jo, ještě furt dolů. Tak tady úplně v padíčce se objeví ten úvod, jo. Jo, a tak to je jenom ukázka, jak se s tím, co se s tím dá dělat. Jo, takže teďko se vrátíme zpátky, vrátíme úvod tam, kam patří. V patičce, tak tady máme ten rozbalovací seznam, že? Tak si to dáme
toho obsahu. Takže když to se uložím, může bloky, tak tady máme nabídku, na stránku jdeme, a je to zase nahoře. Ten obsah je vlastně většinou ta hlavní část stránky, ale tady vlastně je to tak, že ty příspěvky, co se tady objevujou, to je titulní stránka, to má jako zvláštním způsobem dělaný, že tady je ten seznam těch příspěvků, že jo, a ten obsah jde, ten obsah jako obsah, to, co se jmenuje obsah, tak to jde tady nahoru, na to. Tak proto je ta fotka nahoře. Tak. Teď konst. Trochu, jdeme to schovat. Takže zase se vrátíme zpátky do ty bloky. Jsou tam. Jo, tady pozor, tady se přepínají šablony. Takže kdybys měl jinou šablonou toho Bartíka, tak můžeš tady nastavit bloky pro toho Bartíka, jo. Ale to není náš případ, my chceme tu Aquamarinu. To je naše šablona, kterou teď používáme. No to vůbec na to bych nešahal, protože to se může jako... A když přepneš šablon, tak se ztratí spousta nastavení, takže bacha na to. Tak. Jo, jenom jsem chtěl říct, že pro každou šablonu jsou tam jiný bloky, takže když bys náhodou chtěl přepnout na jinou šablonu, tak musíš ty bloky udělat jako znova. Vlastně. Ty svoje, co máš vlastní. Nebo je nějak skopírovat. Jsi ukecaný. Tak. Takže tady. Dáme nastavení. Jo. Tady si v tom nastavení můžeme ten blok v podstatě upravit jako kteroukoliv jinou stránku. Jo. Kteroukoliv jinou. No ne jinou, ale kteroukoliv stránku nebo příspěvek. Prostě normálně, jak jsi zvyklý, tak tady můžeš ten blok upravit. To budou mít skoro stejně. Takže, a teďko tady máme tu fotku. Já jsem ten blok chtěl původně jako skrýt celý. Že oni jsou tam ještě nějaký věci jako navíc. No a teďko ta fotka má takový hezký efekt, že jo, takže ten bychom chtěli třeba využít pro tu novou další fotku, kterou mi teda dodáš. A teďko teda já budu muset udělat takový kouzlo, protože já tu fotku schovám jenom, abych si uchoval ten efekt. No jenom takhle řeknu, že když si tu fotku vybereš, tak
podstatě když takhle spáhnout. Fotka je pryč. Teď jsem udělal delete, jo. Delete hlavně se zmáčknu a fotka je pryč. A pak bych to teda uložil. Dole, uložil blok. Jo, ale já si chci nechat, že ještě tam budu. Jo, teď jsem udělal Ctrl Z jako zpět, jo. Jo, to je tohle vlastně. Aha, takhle. No, šipky tam a zpátky. No, tak já si ji chci schovat, jo, takže teďko se chvilku nemusíš dívat, jo. Kouzlení tady, programátorský. Jo, a tady je ten odstavec s tím obrázkem. Čili já si ho zakomentuju. Začátek komentáře. Konec komentáře. No, který už to pádem. A když si to ukážeme. Už ta fotka není. Ale je schovaná, jo. To je to, o co mi šlo. No, to jsem si tam prostě schoval. A když to uložíme, tak ještě se podívám, jestli se to nestratí, když jsem to uložil. Myslím, že Drupal to nedělá, ale zborové stránky to dělá, že když se zakomentuju, tak mi to zmažou. Je to bývalo, ale tak když to tak není, tak je to nic strese. No, takže se tam, takže jsem to uložil, že podíváme se, já jsem chtěl se podívat, co jsem to nezměnil. Takže Word, no, tam není, když už je to možné, ale ještě se podívám, jestli je tam to. Zůstal tam, to je bomba, to je úplně ohromný. No, takže máme fotku schovanou, takže jdeme si na hlavní stránku. A vidíš, že tady už obrázek není. Já jsem tam nechal komentář k tomu obrázku, to je ale hezký. No, tak to můžu fakt jako smáznout. Dobře, tak jdeme ještě zpátky. Když si to procvičíme, víš, no. Tak tady vypnu ten zdroj. Nebo, no, zdroj vypnu, no. Tady je nějaký odstavec odsazený. Je odsazený, no, to si mi taky může hodit. Už. Takže nemáme zvolit to ustavit. Jo. To by možná mohlo být větší. Bystří? Tak, vložíme blok. Jo, a tady je ten figl. No. Zobrazit blok na určitých stránkách.
že ty si můžeš vybrat, na kterých stránkách se ten blog bude objevovat. No. Buď to můžeš ho někde na některých stránkách skrýt, jo. A nebo ho zase můžeš ukázat jenom na některých. Tady je napsáno front, takovýhle vyčatých závorkách, a to je speciální kód pro hlavní stránku. Jinak by tam bylo třeba Node 25. A to by byla nějaká jiná stránka, kdybys chtěl ten úvod třeba s tou fotkou někde jako ukázat ještě jinde. No, tak to je ukázka. To by byla prostě jiná stránka. Ale kdyby si výčet, nebo prostě stačí URL té stránky. Prostě to je tohle je to, co se nachází na konci adresy. Takže za parocesky se vrát lomeno node 25. Takže to tady napíšeš jenom node lomeno 25. To je ta stránka, kde by to mělo být ukázaný. No ale to nechcem. No, prostě nějaká stránka. No, node třeba node 1. No. Nějaký článek 1, 2. No. 126 třeba. Jo. Nějaká stránka, nějaký příspěvek, prostě kde chceš, aby se to objevilo. No to je jenom tak na okraj. No tohle teda dál nemusíme rozebírat. Necháme tam jenom tu úvodní stránku samozřejmě, že nevím, jestli jsem něco měl. Mezi tím, ale vložíme to. Jo, to vložíme a úvod zase si ukážeme. Jo, a vidíš, to máme tady, vítejte, to je trošku větší, co jsem zvětšil. Teď je tady mapa, kalendář, tady. No, takže máme úvod bez fotky. Jo, ale zase jsou tam ty další fotky v těch příspěvkách, takže se zase tak moc neděje. No, tak prozatím fotka schovaná a myslím, že úkol splněn. První část úkolu splněna. No, takže až mi pošleš nějakou fotku, tak ji tam zase vlepíme. Jo? Tak zatím nejsem. No čau drahoši, ještě takový postscriptum, jo. Hele, jak jsem říkal, že si chci schovat ten obrázek jenom zakomentovaný v tom komentáři, jo. Aby byl jenom schovaný a aby tam zůstal, ale jinak, jo. Tak samozřejmě, že jsem to uložil, jo. A potom jsem si tam podíval znova do toho bloku. A co myslíš? Samozřejmě žádný obrázek tam není. No, co ještě chtěl natočit jako znovu stručněji, že bych ti nezahlcoval nějakýma věcma, který nebudeš potřebovat, ale to bych musel ten obrázek tam dát znova a to už se mi nechce. Takže prostě ber nebo neber. Tak jo, tak se měj, jo. Děkuji za pozornost.